Ahoj přátelé, není tomu tak dlouho, co můj kanál Fiflip 1995 přesáhl hranici 6000 odběratelů. No a jak už je mým zvykem, vždycky ke každý nový tisícovce točím speciální video. Napsal jsem na TV Eternit Facebook, co byste si za 6000 přáli, a vy jste napsali, že nepovedený záběry z generace Y. No, tak tady to je. Nepovedený a nepoužitý záběry z prvních 13 dílů generace Y. Funguje to teďka? Jo, jo. Dobrý den. Neberte drogy. Nechte je mě. O ne, tak to bylo hodně vidácký. Za Štěpána Krtičku. Potkala jsem se s ním jednou. A kolik jsi viděl třeba dílů generace Y? Já nevím, jsou nějaký tři, ne, nebo čtyři. Já jsem viděl se Štěpánem, jsem viděl. No jo. A pak s Kamčou. A to si vždycky jako si přečteš otázku a pak to střihneš? No jasně. Nedochází paměť, jede to dobře? Jedem? A prosím tě, kdyby to vyplo, tak hned hláš, jo? Takže. Je to stoplý, jo, teda? Já nevím. A jede to toky, prosím? Ano. Jo, super. Jedeme? Jo. Budem na sebe takhle koukal, jo? Tak už jedeme, jo? Už jedeme. Blbosti, sorry. Cože miluješ? Nic nemiluju, milu blbosti, můžu začít znova třeba. Haló? Slyšíte mě? Haló. Haló, 1, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3. Tak něco říkej. Raz, 2, ahoj, vítám vás na své trase Fabrický 27. Vítejte a podívejte se na ten krásný výhled za mnou. Jo, a pojď. Dobrý, tak pojď. Takže, ještě bych rád řekl, že jsme taky točili generaci Y, další dva díly. Skvělá práce. Takže po krátkém telefonickém rozhovoru jsme se dozvěděli, že Maruška Doležalová na nás čeká přesně na dnešní sérii. Takže není nic jednoduššího, než prostě jít za ní. Jo, vidíte, to byl úvod teda. Jo, dobře. A pak musím na novou. Co kdybychom to trošku překroutili, udělal bych rozhovor já s tebou. Ale mám něco pro sebe, mám rád. Takže co se ti vybaví, když se pustí tohle? Já nevím, že už bude brzo Mikuláš. Ne, dělám si legraci. To mi dali kluci, no. Že to máš zase. Je to nový cigár, nějaký dovežený zvlášť. Jenom tohle kam teda, do chodňáka. Tohle se tady jí do chodňáka. Takže jsem to zapomněl. Už nám přinesli kolu. Jo, takže může se dělat reklama, jo. Takže já mám kapučíno v rnku značky Lavazza. Tam má schovaný otázky, jo, když tak. Pohodě. Tak asi znova, že? Jede to normálně, jo. Jo? Jo! Jo, tam pak můžeme nastříhat, tam... to bude super. Já do toho nekoukám. To bude nejlepší díl, tyjo, to bude fakt dobrý. Jaká je poslední knížka, kterou si přečetl třeba? No, tak to je teda velmi zapeklitá otázka. To teda, člověče, to už se až tady nepamatuju. Honzíkova cesta? Honzíkovou cestu jsem četl, no. To je správně. Mám babičky. To je základ všeho. Ale jinak teda fakt poslední knížka, kterou jsem četl, to ti asi neřeknu. Asi sednul na ten papír, já jsem viděl tam na straži, jo, to nevím. Like us on a Facebook. Protože stopně to teďka na chvilku. Generace Y behind the scenes. Štěpán Krtička, tady jde Huli. Kámo. Dobrý den, tady Štěpán Krtička. Co to jde dělat? Co to jde dělat? Vylejvat vodu z bagu, protože jí tam dal moc. Kluci, já to takhle vrátím, díky moc. Mě to asi stačilo. Jo. Ty a máš na nich slash? No jasně. Kámo, já miluju slash. Hrál jsi taky v pohádce o kominickém učni a dceři cukráře. Aha. Tam si hrál toho kominického učně právě. Myslíš si, že jako kdyby si tady třeba Klaudě šáhnul na knoflík, že by měla celý život štěstí? Narážíš na tu krásnou kouzelnou větu, můžu si šáhnout na tvůj knoflík. Přesně tak. Ne, ale to funguje jinak. Já si musím šáhnout na knoflík toho kominíka. Já nemám, jo. Tak já myslím, že... Počkejte, ty si chceš šáhnout. Já myslím, že to je obráceně. Já jsem právě jako slyšel takový různý... Ale není vám zima?
Ne, teď jsem se zahrál docela. Ty vole, mě docela zima. Dobře, to byl blbý. Pojď to hlídat, ty kokso, vole. Tady vás je kolik? Já nevím. Toky! Kolik je tady obyvatel? 13 700. Děkuji. Tak skoro, no. Děkuji. OK, počkej jenom. Jo, počkám. Nevím, nevím vůbec. Prostě se často slíkáš ve filmy. Je to pravda nebo ne? No, asi je. Jo? Asi jo, protože jsem měla zatím tak krásný jako role, kvůli kterým to stálo za to, že vlastně jsem se asi párkrát slíkala. A jako dobrý, jo? V pohodě? No, určitě ne v pohodě. Jako, nebo není to jako, není to moje záliba, jakože jo, super, tak co hraju, princeznu páce, můžeš tam slíknout, prosím. Říkáš, jo, jako režiséra přemlouvá, no. Nebo se tam volen, to ne, jo? No, ne, tak vždycky to zkusím, jestli náhodou nepotřebuje v té princezně, a on řekne, hele, je to pohádka, mírně se, řeknu, aha, dobře, tak jo, tak já se teda nebudu slíkat, je to pro děti, neblbni. Tak, jedeme, jedeme, znova. Teď už se odsad ani nehnu, i kdyby jsem chtěl. Markus! Super, jedem dál. Dobře. To je Markus. To je Markus. Čus! Já mám trošku... Máš takový jako... Takovou... Moment! Já fakt nebudu tačovat. To blahopřeju teda. Ne, ale Ježíš, já bych pro mě to jako hodně znamená a ty jsi tady z toho... Ne, já si nedělám srandu vůbec, já bych to taky bral jako super úspěch. Když jo, já... Musí to být jako trochu sranda, aby to ty diváky pobavilo, aby to prostě nebylo... To mělo views. No, přesně. Je tak nějaký rozloučení? Ne? No, rozloučení bude, no. Dobrý den, vítejte u toho nejposlednějšího videoblogu v mé kariéře. Sedíme ve vlaku, prošli jsme asi celý svět. Jedeme domů. Jestli nás to doveze domů ovšem, budu fakt šťastný, strašně šťastný. Ještě jsem nikdy netočil vlog se zavřenýma očima. Tentokrát to jinak nejde. Omlouvám se. Omlouvám se si z celého srdce, byli jsme točit na Prague Fashion Weekend, ale o tom zase někdy jindy. No to pak někdy jindy, to je na dlouho. Aha. A tak no. Tady je úplně zničená cloud. Řekla bys si něco víc než já? Nemám slov. Takže tma je asi tak 259 hodin. A tohle je konec, prostě jako víc neuvidíš.